Tak, pojď na to, kdo je to první, 46, Marnožel, Vesní, 22, Martin Malkuš, 22 a 30, dva krádáky, Kuba Cidinský, Kuba Vesecký. První kopenka, točíme do semke mě, stále 1, 2, 3, 4, bez změn, to víme, koukneme, co dál. Zvenku na místě pátem, tam máme 148, to je Jirka Zvolský, s ním tam je, 42, a to je Matěj Kačák, na místě 6. Technická sekce, stále Marek Neužil, Martin Malkus, Kuba Cidlinský, 30, Kuba Vesecký, 148, Jirka Zvolský na místě pátem. Cílá rovinka, jednička jasná, dvojka, trojka, tam ještě Kuba mohl sihnout, zrychlit. Vypadá to, že je stíhá, 4, 5 taky. A tak dál.